Tak jo lidi, je tu zase čtvrtek, jsme tady s Robertem, super trenérem. Ahoj, zdravím vás všechny. A my pro vás máme další téma, dneska nakousneme spíš něco ohledně ženských a cvičení. S jakým nejčastějším mýtem se setkáváš u tvých klientek? Že si každá myslí, že je krásná? Jsem tady tříská. Prdele, to není vidět, vole, jenom slyšet, vole, to je hrozný. Crossfiták. Crossfiták, typický, vole. Co nejvíc s tím bouchnout, ty vole, ale svaly žádný. Tak, kde jsem to říkal? Jo, že si myslíš, že klientky jsou krásný. Ne, to určitě ne, legrace, ale já si myslím, že takový nejčastější mýtus mezi holkama panuje v tom, že se bojí zvedat těžké váhy. Z toho důvodu, že já to vždycky slyším, tak třeba dáme si dřepy, ale já Kež nechci mít velký stehna. Když by to tak fungovalo, by měli všichni brutální stehna. Takže já nebudu zvedat těžké váhy, protože nechci mít velký stehna, nechci mít velký svaly a tak dále. Takže abych to uvedl na pravou míru, protože mi píšou i kluci, třeba vysvětlete přítelkyni, že prostě může cvičit dřepy, že může dávat váhy, že nebude mít svaly jako já. Tak je to samozřejmě hormonama. Žena nemůže mít takový svaly jako muž, protože nedisponuje takovou hladinu testosteronu jako my muži. To je jedna věc. Já vím, že jsou zmatený asi z těch časopisů a z těch různých kulturistek, který mají brutální svaly, ale samozřejmě už dneska víme, že jsou podpořený těma hormonama zvenčí. Takže potom jo, samozřejmě, pak můžete budovat velkou svalovou hmotu, což je vidět. Ale vy, obyčejní smrtelníci, který cvičíte pro to, abyste měli dobrou postavu, se vůbec těžkých váh bát nemusíte. Naopak, holka čím víc bude cvičit tvrději s těžkýma váhama, tím víc bude pevnější, štíhlejší a víc sexy. Takže o to tady jde právě, že většina holek si myslí, že jakoby uberou na stravě nebo budou hladovět, v posilovně to budou šolíchat a oni si třeba zubnou, pak pojedou kardio, pak pojedou hodinu, tak, půl prostě tak, přesně tak. To vidíme, že když oni se stydí mezi ty kluky třeba v té posilovně a cvičí s těma váhama, nebo se bojí fakt, že budou mít svaly a dávají přednost tomu kardiu a pak sice třeba zhubnou, ale ta postava nevypadá dobře, protože nemají zadek, nemají zpevněný stehna a tak dále, takže to na nich jakoby visí, oni sice zhubnou, v oblečení to vypadá hezky, ale pak když to slečou, tak vidíme ty nedostatky. Takže opravdu je to mýtus, nebojte se holky, opravdu přidávajte taky váhu na čince, samozřejmě za předpokladu správné techniky. A samozřejmě, že nemusíte, i když nevidím v tom problém, abyste jeli taky silový opakování a můžete se pohybovat trošku vejs opakováníma, ale opravdu se nebát toho, nepoužívat růžový činky, ale prostě pořádný činky, jako používají muži. Proč ne? Já mám zkušenost, když připravuju bikiny kolikrát, tak fakt dřou víc jak chlapy. A podívejte se na to, vyjde i zanedlouho motivační video právě z té přípravy, kdy jsme jeli nohy na přípravu na soutěž, ta holčina je takováhle, nemusíte se bát, sice má svaly, ale přirozeně hezký svaly, ženský svaly a přitom dře jako mezek, takže opravdu se toho nemusíte bát. No já bych si myslel, že prostě jde zkombinovat prostě trénink, začneš nějakou silovou, já si myslím, že prostě jo. Lze trénovat jako chlap, když to řeknu jako. Dá se říct obecně. My vydáváme ty tréninky totiž na Instagramu a hrozně ženských nám píše, aby jsme vytvořili taky něco pro ženský, že hrozně zanedbáváme ženský. Ale já se jim vždycky snažím vysvětlit, že prostě tam ano, jsou nějaký cviky, který prostě bych jako já chlap nejel. Tak. Ano, tam se dá nějaký ten bonus udělat, že bychom to sestavili z nějakých tělesných special pro ženský. Každý víme asi, co to je na zadek a tyhle cty. Přesně s těma gumama přesně. A tak dále. Ale pak se jim snažím vysvětlit, že je to prostě skoro stejný. Jo, tak určitě moje přítelkyně nepůjde tamhle bench a dá si prostě jednoručky. Tak ty třeba aplikuješ na ty své klientky taky prostě tyhle, když to řeknu, základní cviky? Určitě rozhodně. Snažím se právě, aby jeli ten základ, plus je to okoředěný o nějaký takovýhle cviky, jako je rozmnožování, snožování, zanožování na klace, na zadek, používání těch gum a tak dále. Ale paradox je, prostě mám to vyzkoušený právě na těch klientkách, prostě s kterýma jdu opravdu základ. Řeknu příklad to teda na těch nohách, které jsou nejvíc vidět a které se bojí ženy nejvíc, že budou mít mohutný stehna. Tak mám klientky, které jsou takovýhle, krásně se jim zakulatil zadek, zpevnili stehna a to jedeme opravdu jenom leg press. Dřepy, jak čelní, tak zadní, výpady, bulharský dřepy, předkopávání, zakopávání, rumunský mrtvej tah, prostě klasika na nohy. A i kdyby přibrali, tak se to dá pak zase stáhnout nějakým zkvalitním, že jo, nějakým jako rozhodně, ale intenzivnějším. Ale opravdu díky tomu, že máte nízkou hladinu testosteronu, tak nemůžete přibrat mraky svalů. Jinak, když jsme takhle u těchto těch cviků s těma gumama a to, tak jako zase na druhou stranu i muži by je měli používat. Protože spousta mužů, já vím, že my dva, já to dělat nebudu, ty to taky dělat nebudeš. Ale teď, když si to jakoby načal, tak já mám trénink teď od Kaja Greena, jenom mě to zajímalo prostě, co se tam v cizině jako aplikuje. A
to pro vás mám takovou zajímavost, on po každém cviku má 20 jakoby kroků do strany. Mm-hmm. Jsi v podřepu, máš ten expander, já jsem se to teď popravdě přiznám, teď jsem se to učil, já tomu jsem to neuměl. Často tady to. Daj si ten malej flex loop a jdou a prostě 20 a 20 mezi každou sérií. Ano. Ono to není moc sranda, si řekneš, chůze z bohu, tyhle to pálí jako ale hlavně... Po třetím cviku jsem se na to jistil, protože to fakt pálilo a hlavně jsem vypadal jak exot za prvý. A za druhý mi to moc nešlo, protože vždycky, když jsem natáhl tu jednu, tak se mi přicvakla ta druhá. Není to taky sranda, jako, sranda, to v oprocítění pálí to, takže když ale... to ženský jezdí, tak jako, jako fakt je obdivu. Právě proto jsem chtěl říct, proto i vidíte třeba spousta kulturistů jde roznožování. To je vlastně na stejný princip tady toho, protože ať cvičíte dřepy nebo cokoliv, tak většinou zacílíte na ten velký gluteus, na ten velký sval hýždový, ale vy potřebujete, což vás potom omezuje v té síle, když máte vypadlej ten střední a malý hýždový. A to právě dělají ty věci do těch stran, takže ten je většinou oslabený. Je to fakt změna. Takže to je úplně co jiného změna a vy tady ty cviky, které vypadají typicky žensky, tak vy vlastně můžete potom vlastně z nich profitovat zase do těch silových cviků i muži. Takže sice to vypadá směšně, ale význam to má rozhodně. Takže si můžete dát se svými přítelkyněma prostě rozhodně trénink. Ona může s váma nějaký ty základní cviky vůbec se nebát, že nějaký ty dřepy dát si těžký s přítelkyní v páru, když je to super. A pak zase se můžete nechat ukecat a vyzkoušet nějaký tyhle kravinky, taky vám to dá něco. A zase budeme povídat, nám se líbí kulatý ženský zadky a holkám se taky líbí u chlapů, když mají zadek, takže pozor na to. Takže nějaká placka, placka místo zadku u chlapů taky není sexy, takže ale to zase vychází z toho dřepu, pokud cvičíte tady ty cviky, tak vždycky ten zadek budete mít vypracovaný s těma stehnama, ale jak říkám, ten malej hýždivý sval je většinou oslabený. A tímhle věcma do stran, jak roznožování nebo s tou gumou, jak ty si říkal, tak není je to skvělá, tak to není sranda a taky vám to dá něco do těch dalších cviků. A třeba to jsme tak nějak probrali ten trénink. A jídle, ono jídle? Jako ohledně těch holek je to hrozně zanedbávané. Když se na to přesně koukneš, tak. My osobně, ty vlastně to jsem ti ani neřekl, 20 dílů máme už. Jo? 24 jsme tady seděli. 20 týdnů se na nás třeba díváte. To je masakr, věc. To je spoustu témat, spoustu toho bylo řečeno teda. No, a to jsem se dostal k tomu, co jsem chtěl říct. A ani jedno nepadlo jakoby téma přímo zaostřeno na ženský prostě. To jídlo je další věc, to je prostě, já když... Bychom to mohli teď určitě, vyrahradit. Určitě, určitě. Jakoby pokud máte přítelkyni, která jí jak vrabec, prostě to je nejčastější téma, který já probírám, protože holka mi ukáže to, co dosavadně jí a je to tragický, vůbec nechápu, jak na tom dokáže přežít. Buď jsou teda takhle, buď jsou holky, který jí špatně, přežírají se kravinama, ale pak jsou ženy i s nadváhou, který jí hrozně málo a špatně. To znamená, řeknu příklad, já nevím, ráno si dají prostě kousek bábovky, čaj, dopoledne si dají jednu mrkev, v obědu si dají kousek pici, k večeři si dají potom nějaký sír a něco třeba, ale prostě je to strašný, nechápu, jak na tom můžou přežít, takže to málo jídla a špatného jídla je stejně špatně jako hodně jídla a přežírání. Platí to jako u chlapů, prostě musíme se držet někde těsně pod tím kalorickým deficitem a jíst. Pokud cvičíme a hýbeme se, tak dostatek bílkovin musíme mít samozřejmě i středně těch sacharidů a samozřejmě nezapomínat ty tuky. Takže nic z toho nevyřazovat z toho jídelníčku, ale opravdu jíst. Neznamená to, že když budeme hladovět, že to je dobře. Za prvý zase se to odvíjí, za prvý budete slabí na tom tréninku a zase to odrazí na těch svalech. Přece jenom chceme mít ty svaly, chceme, aby tam něco zůstalo, aby tuk šel pryč a ta postava zůstala pevná a byl tam nějaký ten sval, který dělá tu pevnost, ten kulatý zadek a tak dále. Takže bez toho jídla to nepůjde. Takže další takže můžete takový... říct, jak chcete, tak, ale prostě tak. Když tam... Takže další věc jsou suplementy, bát se proteinu, další nesmysl. Jo, myslí, to jsem se taky setkal. Tak. Dobrý den, jsem v dietě, myslíte, že mám dát protein, ale nechci svaly. Tak. Ty vole, prosím vás, je to bílkovina. Když by to tak fungovalo, tak, je to, je to napsal paní, dejte mi ten protein, jeho, chci, přesně tak, je to pořád jenom syrovátková bílkovina, takže doplníme ten denní příjem bílkovin. Není to žádný asteroid, není to nic, čeho by vám magicky přes noc vyrostly svaly, takže opravdu se toho nebát a v pohodě si po tom tréninku ten protein dát nebo si tím dochucovat během dne, doplňovat ty bílkoviny i tím proteinem. Není to nic špatného pro vás, prosím vás. I pro necvičící lidi, pro všechny, je to skvělý zdroj, zdravý zdroj bílkovin a vůbec bych se ho nebál.
Takže další takový ten mýtus je, jako já nebudu používat protein, protože mám velký svaly, budu hladovět radši, protože nechci mít svaly, chci být štíhlá. Ne. Čím líp budete jíst a čím budete mít dobře zmáknutý ten kalorický příjem, tak tím líp budete samozřejmě vypadat. Nebudete jak stažený králík, na kterým to všechno visí. A jak říkám, budete vypadat skvěle, když se slíknete. A i v oblečení, a nejenom když jste oblečení a štíhlí a pak to slečete a vlastně to vypadá nijak. Takže to cvičení s těžkýma váhama plus ta strava jde ruku v ruce s tím, jak budete vypadat potom v plavkách. A to je podle mě, proto to děláme, že jo, aby jsme vypadali hezky. A to jo, docela jsme probrali teda trénink, jídlo a suplementy. Určitě každý prostě ví, že ty ženský hledají spíše ty spalovače a protein nějaký. Doporučte mi protein do diety, nechci přibrat takhle. Ale když už jsem jakoby to nakous, ty supláče, co myslíš kreatin a ženský? Já myslím, že není problém pohodě. Vůbec. Já myslím, že pohodě. Zrovna teď. Taky si myslím, že ty ženský se toho strašně bojí, jo, že se budou právě se bojí, že budou velký, že budou prostě vodu v obličeji zadržovat. Ne. Já to běžně holkám, který chtějí nabrat svaly, dávám kreatin. Nehledně na to, že dneska se ukazuje, že ten kreatin nemá dobrý vliv jenom na tu svalovou hmotu, ty benefity pro ten růst těch svalů, ale i třeba na mozek. Dokonce jsem dneska shodou okolností se dneska o kreatinu četl zase zajímavou věc, že vyšla zase nová studie o tom, že je skvělej na to přerozdělování těch živin, to znamená, že opravdu sacharidy potom putují tam, kam chceme, takže se ukazuje, že je skvělej na tohle, takže bych se ho rozhodně nebál, samozřejmě, jak jsem říkal, už konzervativní dávkování, ne žádná nasycovací fáze, ale prostě proč si nepřihodit do toho potréninkového jídla nebo koktejlu 5 gramů kreatinu, úplně v pohodě. A co myslíš třeba to HCL-ko? HCL-ko. Máš nějakou zkušenost? Klasický monohydrát, já to nepoznám. Jenom, že jeden bude písek a jeden se rozpustí, super, že jo? Problém je v tom, že prostě všechny ty studie, které vyšly pozitivně pro jsou ten kreatin, jsou na monohydrátu. A ten zbytek už jenom takový výplod fantazie, nebo se snaží ty firmy dělat něco lepšího, něco inovativního, ale nemůžu opravdu říct, že bych se setkal s tím, že něco lepšího a něco horšího. Prostě klasický monohydrát a neřešil bych to. To je z mého pohledu, jako já to neřeším, vemu si prostě monohydrát a je to. Takže, ale to jsme tak nějak odbočili, jenom mě to napadlo, abych na to nezapomněl. Alebo použít ten v kapslích, protože holkám to většinou dělá problém, zase, že něco míchají dohromady a tak dále, oni jsou radši pro ty, když zase nesmí ta kapsle být velká, holky mají ze vším problém, jak schutí proteinu, s velkou kapslí nepolknou to a tak dále, takže... Teď si slízneš krytiče. Ale je to pravda, některý to tak je, protože se setkávám s těma holkama a vím s těma dotazama, já nemůžu tohle, já nemůžu nespolknu omegu. Já Ježišmarja, čtyři, tyjo. Pak i krkám omegu a cítím tresku v puse a tak dále, takže to znám, že těch dotazů je hodně a jenom opravdu taky ty, je třeba si ujasnit ten cíl, prostě za něčím si jdu a je mi jedno, prostě takhle to mám nastavený, takhle mi to někdo nastavil, věřím mu, takhle mám podle toho jest, tak prostě podle toho pojedu, pak ty výsledky jsou, ale prostě největší problém u všech, i u chlapů, u žen je, že když nevidí výsledky do 14 dnů nebo 3 týdnů, tak už si pochybují o plánu, jestli to je sestavený dobře. A tamhle jsem viděl, tamhle třeba z trenéra na trenéra a tak dále a jsou za červenku, nebo z diety na dietu, prostě nejdřív jedou normální dietu, pak skočí na keto, protože tohle si myslí, že jim nefunguje a tak dále. Všechno chce svůj čas a hlavně šáhnete si do svědomí. Je ten trénink opravdu na 100%, nemůžete cvičit tvrdějc a víc. Je opravdu ta strava do puntíku dodržená, nedala jste si nic navíc, opravdu vůbec nic a tak dále, tak třeba nejdřív si je třeba položit tyhle otázky. A až potom hledat tu chybu v něčem a hlavně musíme se trvat, nemůžeme chtít ty výsledky, když jsme jedli špatně desetiletí nebo x let, tak přece nemůžeme chtít, aby najednou mávnutím proutku za měsíc jsme měli krásnou postavu. To tak taky to bude trvat ten čas. Dělá. A další taková věc je, že ty lidi si myslí, že to je jenom na určitý období, třeba 3 měsíců a potom se vrátí k tomu svým běžnému stravování a tu postavu si zachovají. Je to nesmysl. Pokud nemáte genetiku takovou, že postavu máte od přírody krásnou, že můžete jíst cokoliv, tak prostě v té dietě a v tom tréninku musíte být pořád a udržovat to. Samozřejmě, že když potom dosáhnete takový ty formy, líbivý formy, že si řeknete, jo, tak tohle se mi líbí, tak si občas můžete dovolit něco navíc. Tak udržovačka občas si dáte, prostě to, já neříkám večeře s přítelem a tak dále, úplně v pohodě. Ale v ten moment, kdy chci něčeho dosáhnout, během 3 měsíců chci udělat radikální změnu a posun, tak prostě přes to vlak nejede a dodržení plánu a tréninku musí být na 100%.
To jsme skočili teda k tomu kráči. Jaký třeba bys doporučil protein? Asi prostě je to jedno, jakýkoliv. Ano, jako určitě jakýkoliv. Samozřejmě se jeví jako výhodnější do té diety třeba izolát, ale já si nemyslím, že to je důležitý. Může být klidně CFM-ko, může být cokoliv. Já tam vždycky dávám na výběr. Stejně tam má prostě v těch 30 gramech jsou 2 gramy cukru. Tak, přesně tak. Je to hrozně málo. Takže spíš jde o to, kdy ten protein chceme použít během toho dne, kdy je vhodnější a tak dále. Ale takový třeba může být třeba univerzální vícesložkový protein, který můžete používat na to dochucení, hlavně aby vám chutnal, protože s tím bude dochucovat takový ty věci, jako je třeba tvaroh nebo bílý jogurt a tak dále. Takže hlavně vám to musí chutnat, ale ve finále je úplně jedno, jestli tam bude gram cukru navíc nebo ne, protože furt jde o ten celkový kalorický příjem, který máte nastavený a jste v deficitu. Takže pokud tam je započítaný vícesložkový protein, tak je to úplně jedno, nebo izolát, podle toho se to odvíjí. Si dáte opět zrníček rejže, prostě jo, to vědomí. Je to úplně jedno. Zase do takových detailů bych nešel, ale samozřejmě. No, ono dneska se to totiž tyhle detaily řeší. A řeší se to hodně. Stýkám, prostě to je masakr. Určitě, já taky. No, tohle z toho hydro nechci, tam je tolik a to ty krása masakr. Ale přitom já hlavní problém u všech vidím hlavně v tvrdém tréninku. Protože jo, oni řeší nejdřív tu suplementaci, protože tady už točí každý druhý jako my třeba. A už prostě tamhle studii. Je to ten marketing, tamhle, no. Je to ten marketing hodně. A pak si zatrénuje, ale má pixel takhle, vitamíny, tohle z toho. To má úplně zmáklý, ale. Opravdu, pokud chcete radikální změnu postavy, musíte si šáhnout při tom tréninku na dno a pak 100% dodržet stravu. To jde ruku v ruce a přes to vlak nejde. Pak jsem ještě zapomněl zmínit, můžeš trénovat jak chceš, ale prostě když pak spíš 5 hodin, taky to bude prostě. Taky, samozřejmě ta regenerace jde s tím taky ruku v ruce, to samozřejmě. Takže jsme dali kreáč, pak jsme tam dali protein. Třeba nějaký omegy, že určitě. Omegy, vitamíny, minerály, samozřejmě. Klasika. Toho prostě. Tam se to už neliší oproti těm, chlapům. Bych viděl jako chlapů prostě. Jo, no. Jo. Nějakou specialitku nebo. Nemyslím si. Určitě nějaký kolageny typu 1 na kůži, na vlasy. Jako můžou, no, ale to už spíš. To si myslím, že sami to jako, neřeší jako ty, co cvičí, ale i všechny. Tak, tak, všechny, takže už by, jako, by to měli vědět. Ale opravdu bych se fakt nebál těch těžkých váh a bílkovin bych se nebál hlavně a proteinu a prostě tvrdě makal. Asi jo, prostě, jako co máme prostě říct. Hoši, jestli to sledujete, tak to vysvětlete přítelkyním, dejte jim zítra pořádný trénink, ať se nevymlouvají, že nechtějí těžký dřepy, že budou velký. Ukažte na sebe, jak dlouho cvičíte, no jestli jste velký, tak na sebe neukazujte. Ale prostě je to tak, no. Jako. A hlavně ještě u žen bych zmínil ten cyklus, protože přece jenom se tam mění ty hormony a tak dále, takže u vás to je taky, u vás kort než u chlapů je to prostě takhle, ta dieta. Není to prostě stabilně, že byste byli na nějakém bodě. Prostě hormony do toho ještě tak, prostě tak, no, ženský, takže, takže to určitě nebude ta křivka takhle, že se budete zlepšovat, ale vždycky bude nějaký výkyv a pak se zase se dostanete zpátky, takže nevěšet hlavu. Jednou měsíčně bude takovejhle výkyv. Určitě, takže hlavně se nevážit a nepřeměřovat kolem toho cyklu, ale prostě musíte s tím počítat. Takže i ta váha, a hlavně, jo, ještě bych zmínil teda opravdu jeden mýtus, a to je váha, tělesná hmotnost. Prosím vás, kolikrát jsem se setkal s tím, že třeba žena na začátku diety měla 65 kilo, po 2 měsících měla 63 kilo, čili jenom 2 kilo ubytek, ale v pase měla třeba minus 10 cm, přes boky měla minus 6 cm, to je přece bomba. To je právě nekoukat na tu váhu, ale spíš měřit ty partie a vizuálně sledovat to zrcadlo, protože ta váha je zavádějící. Vy zase začala cvičit, takže přibíráte určitě i svaly. Sval taky něco váží, takže tu jde dolů, svaly nahoru, takže ta váha nemusí tak rapidně dolů. A což je dobře, my nechceme, abyste měla 40 kilo, nikdo to nechce, aby měl 40 kilo. Takže ať ta váha plus minus zůstane klidně stejná, ale hlavně jsou ty centimetry, že tam, kde chceme, to šlo dolů. Že prostě v pase, super, 10 cm v pase. A musíš to i vidět prostě, prostě. Tak a určitě, pak to i vidíme. Pak povolený prostě nejčastěji, že jo, tricepsy jsou pevně na to ženská. Proto a to jsme zase u toho, že cvičit celé tělo. Ne, že prostě budu cvičit a jenom nohy. Pak jenom nohy. To jsme tak. Vůbec neřekli. Tak. Ženských cvičí jenom nohy. Se bojí jenom zase, ale zase to souvisí s tou svalovou hmotou, že oni se bojí, že budou mít velký ruce. Nebudete, budete mít krásný, nebude vám viset triceps, jak říká Radim, přesně, to taky nejčastější, že ten triceps je oslabený. Máte to tam jak plácačku, samozřejmě to spojený s tukem, ale s tím se setkal hodně, ale to nechci to zesměšňovat jako ty holky, ale vím, že mi to říkají sami, podívej se na tu plácačku, mi to vadí, já to chci pryč. No, takže musíme cvičit triceps. Takže, celé tělo prostě. Celé tělo prostě, fakt ramena, triceps, biceps, záda, všechno. Třeba kluci řeší prostě zadky ramen, že? Všichni to víme, prostě zadky ramen ti dělají prostě velký ramena, ženský to neřeší, že jo, ty si tam a všechno jedou na předky. Takhle, tam točí ty kotouče, ale pečou na to a pak vypadají všechny stejně takhle. I prsa samozřejmě cvičíme, jako holky si myslí, že jakoby prsa cvičit, oni nechtějí přijít, ale stejně tu dietu, je to tuk, můžete přijít o ty prsa, ale tím cvičením zase zpevňujete tu horní část těch prsou, takže opravdu cvičit celé tělo, každopádně cvičit celé tělo, nebát se toho a
Asi jo. A hlavně jsem říkal teda, ale nekoukejte na tu váhu, váhu jenom tak orientačně, jo, jestli šlo nějaký to klíčko dolů, ale vůbec úplně neupadat do deprese, že jste schodila jenom 2 kg, když v mírách jste schodila centimetry, takže... Takže se i měřit prostě. Takže měřit, hlavně málo měřit, to, no. málo kdo to dělá. Poznáte to samozřejmě i na kalhotech, většinou chvíli, kdy chodí, ježiš, já už jsem oblíkla kalhoty, které jsem neoblíkla už jak dlouho, tak to je přece super, a pak je jedno, jestli ta váha šla jenom o kilo nebo dvě, takže o to tady jde. Je to psychický zdraví, prostě najednou se cítíte super, přesně hezká tak. Ženská. Já myslím, že jsme to teď všechno vynahradili za těch 20 týdnů, že jsme to tím ženským vynahradili, snad si z toho něco někdo odnese. A kdyby vás ještě napadlo, holky, nějaká otázka, která opravdu vás zajímá, s kterou se perete, prostě. Tak tam klidně napište do komentáře a budeme se snažit rádi odpovědět. Odpovíme, no. Tak jo, zase příští čtvrtek a ahoj. Ahoj, mějte se. Počkej, jak příští čtvrtek? No příští čtvrtek jako každý díl, ne? Ne, já jsem příští čtvrtek pryč, přece ne. Tak tu budu sám, no, a budu sám dělat. Asi. Počkej, ty jdeš na dovolenou. Jo, já jsem na dovolenou, omlouvám se všem, teda, ale taky potřebuji odpočinek, takže ne příští čtvrtek, ale až ten další čtvrtek. Jo, tak to se vidíme. A prosím vás ještě, holky, abych zmínil, pokud fakt opravdu tápete v té stravě a bojíte se toho tréninku, jak ho sestavit, abyste teda neměli ty obrovský svaly, tak supertrener.cz samozřejmě můžeme ve spolupráci se mnou sestavit na míru, jaký jídelníček, tak ten tréninkový plán, dát to dohromady, můžeme si klidně i zavolat, probrat to, sestavíme, pošleme a uděláme z vás do léta krasavice, bikiny. Tak jo, mějte se ještě jednou, ahoj. Ahoj.